Shopify je patrně nejznámější služba pro tvorbu elektronických obchodů. Svůj elektronický obchod zde dokáží vytvořit i uživatelé bez znalosti programovacích jazyků. V Shopify App Store Marketu pak najdete řadu aplikací, které rozšíří funkce vašeho e-shopu. Najdete zde například aplikace pro marketingové aktivity nebo aplikace pro uživatelskou podporu. Pokud plánujete v Shopify vytvořit elektronický obchod, který se bude zaměřovat na český trh, jistě vás potěší, že v App Store Marketu naleznete řadu českých aplikací. Například aplikaci pro export objednávek do zásilkovny nebo do kurýrní služby DPD. Největší výhodou služby Shopify pak je, že má v sobě předpřipraveno spoustu šablon vzhledu, které můžete okamžitě použít pro svůj elektronický obchod. Jak vidíte, tak Shopify nabízí v současné době celkem 72 šablon vzhledu. S editorem vzhledu pak můžete výrazně ovlivňovat vzhled původních šablon, které Shopify nabízí. Takže si například můžete vybrat šablonu, která je určená pro prodejce elektroniky, a tu předělat například pro potřeby sportovního obchodu. Smyslem Shopify je tedy zjednodušení tvorby e-shopů, aby si svůj vysněný elektronický obchod dokázal vytvořit každý, a to i s minimálními technickými znalostmi. A svědčí o tom i čísla, protože v současné době tuto e-commerce platformu používá více než 1 milion podnikatelů po celém světě, kteří s její pomocí dosáhli obratu přes 155 miliard dolarů. A to už jsou opravdu zajímavá čísla. Svůj elektronický obchod můžete na Shopify jednoduše vybavit dalšími funkcemi, které vám pomohou se správou produktů nebo s vykonáváním rutinních prací. Shopify má ohromnou uživatelskou základnu. Díky tomu si dokáže upoutat pozornost vývojářů a provozovatelů jiných online nástrojů, které by se vám mohly při podnikání na internetu hodit. Aby bylo propojení s ostatními nástroji co nejjednodušší, připravil Shopify svůj vlastní App Store. V Shopify App Store pak najdete mnoho aplikací, které vám usnadní nejen rutinní práce, jako je vystavování faktur, ale také zde najdete aplikace pro uživatelskou podporu anebo pro marketingové aktivity. V Shopify App Store je v současné době tisíce aplikací, které můžete okamžitě napojit do svého internetového obchodu. Pokud by vám ale tato nabídka nestačila, tak máte možnost přes administrační rozhraní e-shopu vkládat vlastní HTML a javascriptové kódy. Tato funkce vám vlastně umožňuje propojit svůj Shopify obchod s jakoukoliv aplikací, na kterou si vzpomenete. Můžete upravovat tělo stránek, hlavičky stránek anebo zápatí a do všech těchto částí stránek můžete vkládat vlastní kódy. To znamená, že pokud nenajdete nějakou službu přímo v Shopify App Store, tak si můžete být téměř jistí, že na jejich stránkách naleznete návod, jak svůj Shopify obchod můžete s touto službou propojit. Zde se například podíváme na Affilbox, který má podrobný návod pro přidání tracking kódu do vašeho Shopify obchodu a stejný návod má i platební brána ComGate. A pokud by vám toto vše nestačilo, existují zde ještě služby, jako je například Integromat, které dokáží propojit různé nástroje. Takže jak vidíte, svůj Shopify obchod můžete propojit s téměř jakoukoliv aplikací, na kterou si vzpomenete. Pojďme se podívat, jak jednoduché je v Shopify založit vlastní internetový obchod. Shopify nabízí všem novým uživatelům možnost 90denního testování celé téhle e-commerce platformy zdarma. A tím se nabízí opravdu důkladně otestovat. Pro založení nového obchodu klikneme na zelené tlačítko Start a tím se nám otevře registrační formulář. Jak vidíte, registrace do služby je jednoduchá, stačí zadat e-mailovou adresu, heslo a název obchodu, který pak máte ale šanci změnit. V dalším kroku se o nás v Shopify chce něco dozvědět. Tento krok můžeme ale přeskočit, takže to uděláme. Tím se dostáváme k formuláři pro vyplnění údajů o daném e-shopu. Ty vám doporučuji vyplnit, protože bez nich by váš elektronický obchod nevypadal důvěryhodně. Po registračním procesu jsme se konečně dostali do administrace našeho nového e-shopu. Jak vidíte, tak administrace je sice v angličtině, ale i s minimální znalostí tohoto jazyka se v ní určitě brzy zorientujete. Abyste byli schopni spustit svůj Shopify obchod co nejrychleji, máte šanci využít některou z předpřipravených šablon vzhledu. Šablony si můžete prohlédnout přes online katalog, který Shopify připravilo. V katalogu naleznete celkem 72 šablon vzhledu, které jsou připravené k okamžitému nasazení na vašem e-shopu. Jak vidíte, tak katalog je rozdělen na neplacené a placené šablony, které si v něm můžete zakoupit. Šablony jsou pak roztříděné také podle velikosti e-shopu anebo způsobu rozřazování produktů. Díky tomu si můžete například vybrat rychle šablonu pro jednoproduktový obchod anebo pro obrovskou nákupní galerii. Pokud nechcete do nákupu šablony investovat další peníze, máte možnost v Shopify využít 8 bezplatných šablon vzhledu. Samozřejmostí všech šablon je, že se dokáží zobrazit správně na všech zařízeních. To znamená, že se správně zobrazí na počítači, na tabletu, ale i na mobilním telefonu. A pro názornost si to můžeme hned ukázat. Takhle třeba vypadá šablona Simple pro mobilní zobrazení. Díky jednoduchému editoru můžete pak vzhled šablony jednoduše upravit. Šablona vzhledu je pak rozdělena do několika obsahových částí. Pro každou obsahovou část můžete v levém menu najít položku. Pokud na položku kliknu, tak se dostanu do dalšího nastavení. Zde si například můžeme předvést, jak změnit pozadí hlavního nadpisu stránky. Do editoru máte šanci nahrát vlastní obrázek z počítače, anebo si vybrat obrázek z databáze obrázků. Obrázky jsou tematicky rozdělené, abyste si z nich dokázali rychle vybrat. Tak, obrázek se potom změní jednoduchým výběrem a kliknutí na zvolený obrázek. Tak, jak vidíte, právě jsem změnil pozadí hlavního nadpisu svého e-shopu. Stejně jednoduše, jako jsem změnil pozadí nadpisu, dokážu změnit i samotný nadpis. Slouží k tomu zase to samé tlačítko v levém menu. Sjedu si na formulářové políčko, zde si napíšu nový text. Tak a nadpis je změněný. A stejným způsobem se upravuje celá stránka e-shopu. Takže jak vidíte, není to nic složitého a zvládne to téměř každý. A Shopify pak umožňuje nahrávání vlastních šablon. K tomu už ale potřebujete mít znalost jazyka Liquid. Zde si můžeme prohlédnout, jak potom vypadá struktura šablony vytvořená tímto jazykem. S úpravou zdrojového kódu pak můžete vzhled své šablony výrazně ovlivňovat. To vám umožní vytvořit nejen originální vzhled svého e-shopu, ale také do něho můžete integrovat řadu dalších služeb a nástrojů. Díky tomu může váš obchod dále růst a vy nemusíte hledat jinou platformu, kam byste migrovali. Díky jednoduchému rozhraní můžete ve svém e-shopu pak jednoduše změnit například hlavní menu. Hlavní menu má náš obchod už vytvořené. Teď už jde jen o to upravit jednotlivé položky. Takže si klikneme na Online Store a Navigation a zde už vidíme jednotlivá menu v e-shopu. Jak vidíte, tady je menu v zápatí a v hlavní části stránek. Tak, tohle to je hlavní část stránek, té se říká taky záhlaví a když jedeme dolů po stránce, tak zde máme zápatí. Zde můžeme ovlivňovat toto menu. Teď se překlikneme zpátky, aby jsme mohli upravit menu v záhlaví. Jak vidíte, tak zde už jsou vytvořené stránky, to jsou vlastně jednotlivé položky menu. Pokud chceme položku v menu přejmenovat, tak klikneme na editaci a zde změníme její název. Tak, pokud chceme, aby se uživatel po kliknutí na položku dostal na nějakou stránku, zde třeba se dostane na výpis produktů, ale my zde můžeme nastavit třeba blogový příspěvek nebo jakoukoliv jinou vytvořenou stránku, kam chceme, aby se uživatel po kliknutí na danou položku dostal. Tak, my naše uživatele nebudeme mást, takže se přesuneme zpátky do úpravy menu. Tak, tady se nám to nepřejmenovalo. Tak. Jednotlivé položky potom můžete mezi sebou jednoduše přesouvat táhle myší. Tak, teď se mi dostal katalog před domovskou stránku, to znamená, že když si tady obnovím tu stránku, tak budu mít katalog zařazený na prvním místě. Tak, teď to vidíme. No a do menu pak máte možnost si vytvářet další položky a to uděláte tady. Add menu item. Napíšeme název položky, nová položka. Tak a zde si zase vyberete stránku, na kterou chcete, aby se uživatel proklikl, když na danou položku klikne. Tak a to je celé z vytváření menu na Shopify systému. Přidání produktu do svého e-shopu je na Shopify vlastně velice jednoduché. V menu klikneme na položku Products a zde máme Add Product. Tak, chvilku počkáme. Tak, a už jsme na kartě produktu. Zde napíšeme tedy název našeho nového produktu. Napíšeme například černá bota. Tak, toto pole slouží pro popisek produktu. Zde byste měli vystihnout v podstatě vlastnosti produktu a to, co mi říká, proč bych si vlastně ten produkt měl koupit. Já si do editoru vložím nějaký ilustrační text, na kterém si ukážeme, jak se s editorem pracuje. Práce s editorem je v podstatě jednoduchá, pracuje se s ním jako s kterýmkoliv jiným textovým editorem. To znamená, že zde mohu měnit cílu textu, vytvářet kurzívy, podtržení textu, zde můžu změnit barvu textu, ale do textu můžu taky vkládat tabulky, obrázky, a nebo videa. Kromě popisku produktu je potřeba produktu vytvořit také náhledový obrázek. To uděláme jednoduše, sjedeme kousek po stránce dolů, klikneme si na Add File a v počítači si vybereme náhledový obrázek. Já tady mám botu připravenou. Tak, tím se mi bota nahraje do Shopify systému na kartu produktu. A právě teď se mi přidal náhledový obrázek k mému novému produktu. Tak, teď u produktu potřebujeme ještě vypsat další důležité údaje. Tyto údaje nám potom pomůžou při další práci s produktem, jako je třeba SEO nebo jeho propagace. Tak, teď si musíme ještě nastavit samotnou cenu produktu, protože neděláme to e-shopaření jen tak pro srandu. Takže si sjedeme ještě kousek níž po stránce. Tak, já už tady mám přednastavenou cenu 550 korun, tu můžu změnit třeba na 850 korun. Tak, porovnávací cena, tu asi nechceme nastavovat, ne. Tak, cost per item, tak to taky nebudeme nastavovat. Na kartě produktu pak máte možnost nastavovat ještě další údaje, jako je SKU, barkódy a tak dále. Můžete taky nastavovat dostupnost skladových zásob a potom případně váhu zboží a další údaje, které jsou důležité jak pro vás, tak pro zákazníky. Tak a tady už vidíme náhled, jak bude vypadat výpis v SERPu nebo ve výsledcích vyhledávání na Google. Tento zápis potom můžeme upravit ještě později, pokud chceme ovlivňovat například metapopisek nebo samotný titulek, takže napíšeme WC jako Webhosting centrum. Tak uložíme a Google by byl potom měl být schopný zobrazit tento zápis, který jsme tady nastavili. Pokud jste se mnou prošli tedy až sem, tak teď se už můžeme podívat do e-shopu, jak náš nový produkt vypadá. Tak, obnovíme si stránku. Tak a vidíme, že se přidal náš nový produkt s názvem černá bota s cenou 850 korun. Když se proklikneme, tak tady vidíme popisek produktu, ale také tlačítka pro sdílení na sociálních sítích. Takže vidíte, že přidání produktu v Shopify systému není vůbec žádná složitá práce a zvládne to opravdu každý. Pokud se chcete o systému Shopify dozvědět více, tak přejděte na stránky webhostingcentrum.cz, kde jsme tento nástroj podrobně zrecenzovali.